drž. Ta je hodná. Dafinko, drž. Chyť a port. A port. Duffy a port. Vem a port. Ta je hodná holka. Ta je hodná. Drž. Ta je hodná. Drž a portík. Ta je hodná. Drž a port. Ke mně. Duffy, ke mně. Duffy no, ke mně. Drž a portík. No jo, to je pašák. Drž, drž. A port. Drž a port. A port, to je pašák. Drž. To je hodná. A portík. Drž a port. A portík, hodná holka. No jo. Tyba, to je lepší jak vlčák.